Tak, já vás zdravím pátek 13. Krásný datum. Vůbec na to nevěřím, i když se na tom zamýšlím, tak pro někoho to může být takové magické datum, kdy nechce nic podnikat, nikam jezdit, ale já na to moc nejsem. Já to budu jako každý druhý den a já se teďka vracím ze školky. Sárinku jsem nechala taťkovi, abych se mohla i proběhnout po ránu. A je příjemně na to, že je 12 stupňů, mám takovou teplejší mikču, než vždycky dávám vestu, ta si to hned vyslíká i s teplákama do legín. A je krásně, já to miluju, ten ranní vzduch. Takže jsem si šla trošku proběhnout, teď si dám kafe, už jsem snídala a budeme si hrát. A vařit, budu dělat nějaký maso, asi kuřecí. Tak, já jsem dorazila domů, Sarinku jsem zabavila takovou knížečkou a potřebuji si ještě přetřídit nějaké oblečení, protože já zítra vyrážím na olomoucký bazárek, na místní půjdu až v říjnu, tady, co máme na vesnici, ale na olomoucký bazárek, je to teda s dětským oblečením, já mám prostě opravdu po holkách hodně moc věcí, ještě jsem našla zimní kombinézy, opravdu v pěkném stavu. A když takhle to někde dávám na internet, tak samozřejmě maminy se dohadují o poštovný, protože je samozřejmě dražší. A i ta zásilkovna pro všechny to zkrátka není. Takže budu ráda, kdybych se větší části zbavila. A když se toho nezbavím zítra, protože vlastně zítra se to bude prodávat, dneska to tam vezu, dneska je teda pátek 13., tak snad se toho zbavím, nebo snad něco prodám i v tom říjnu tady na tom vesnickém bazárku. No. Takže teďka celý týden řeším jenom praní, takový nějaký třídění, žehlení a dávám to dokupy. Dneska to ještě budu popisovat, ten zbytek, co mi chybí, už z větší části jsem to dělala včera, když mě holky nechali. No, jsem zvědavá na tuto akci, já se tam půjdu vlastně i zítra ráno podívat, protože já to prodávat nebudu. Já to teda jenom dneska vlastně předávám na ten prodej, že to tam budou vlastně prodávat holky. Dneska už to tak většinou funguje, co tak zjišťuju. No a tady už mám jednu hromadu, něco už mám teda popsaný a tohle to ještě potřebuji probrat, protože třeba tady mám na prodej nebo musím mít na prodej maximálně 50 kousků, takže chci to ještě přetřídit. Tady využívám tašky z rohlíku, ty papírové, ty jsou na to teda úplně skvělý. A tady mám teda hlavně, myslím si, že to zimní oblečení. No, něco tam právě, že budu dávat i zdarma, protože tam bude krabice. Něco dávám kamarádkám a samozřejmě něco kupuju, takže pak tam nechci úplně jako dát zadarmo, protože protože samozřejmě taky za to zaplatím peníze, že jo. Takže nejsem tak bohatá, abych zase všecko rozdávala zadarmo. Já jsem před časem využívala dopravu zdarma na e-shop doktora Maxe. Objednávala jsem tam nějaké věci pro babičky i pro holky, takže už jsem tam přihodila i tenhle ten prací. Je to teda prášek. Hypoalergenní, chci ho vyzkoušet i naši citlivou pokožku, když máme atopický ekzém u Nelči a je hodně chválený. Má teda všelijaký možný ocenění a různý tady označení. Alergy, netestováno na zvířatech a toto má vydržet teda na 17 praní, je toho jenom kilo. Přišlo to asi na 150 korun a mně se hrozně líbí to balení, že to je fakt v papíru. Jako skvělý. Takže myslím si, že BioD a Sonet jsou asi moje dvě takové nejoblíbenější ekologické značky. Ještě vlastně z českých Yellow and Blue, mám taky ráda. A máme tady i pro ruční praní v pračce, neobsahuje chlor, bělidla, umělá aromata ani fosfát, hypoalergenní, vhodný i pro citlivou pokožku. A až na 20 dávek, tak to nevím, co to bylo, tady těch 17. No to je jedno, ale veganský složení. A já teďka budu prát, takže tím to hned vyzkouším, protože já dětský prádlo peru zásadně tady v nějakých těch, tady v těch pracích gelech podobných, hypoalergenní hlavně. Takže vyzkouším i tenhle. No a pro nás kupuju, nevím, myslím si, že jsem tam teďka kupovala něco od Perovolu, Ariel a tak, kapsle. To neřeším, ale dětský prádlo zásadně peru tady v těch, jak bych to řekla, bez chemie. Četla jsem i výborné recenze na tento prášek, tak jsem zvědavá. Já dneska k tomu dětskému prádlu nebudu házet ani sodu. Tu tam většinou přidávám z Rossmana na fleky a tak.
Takže dneska zkusím jenom tenhle prášek a uvidím, jak si to poradí třeba s nějakýma skvrnama flekama. A dám vám potom vědět, ale podle referencí stačí troška a výborně vypere. Takže já to jdu testnout. Tak já mám pocvičení a vrhám se na oběd. Už máme docela dost hodin, asi 1:45, ale pořád chystám věci na ten bazárek, takže vám ukážu, jak vypadá taková moje rychlokuchyň, nebo rychlý oběd spíš, rychlokuchyň je blbý slovo. Rychlý oběd, já mám ze včerejška kuřecí maso. A udělám tomu jenom zeleninu, hlavně teda sobě zeleninu a manželovi těstoviny. A manžel k tomu má ještě od včerejška takovou omáčku, kde jsem dávala cudum dal. Pesto, nějakou zase zeleninu, vývar, trošku jsem to teda zaušťovala rýžovou moukou. No a teď vám ukážu můj oběd, protože fakt opravdu spěchám, mám to ještě dneska hodně na práci. No a v 5 hodin musím startovat směr Olomouc, mám to tady jenom kousek, ale budou to tam brát to zboží od 5. do 6. hodiny. Sarinka spinka, to mě moc bodlo, protože já jsem ji unavila na koloběžce, kdy jsme tady trajdali kolem, protože bylo krásně, kolem baráku. Tak, jdeme na ten oběd. Tak, mám tady takovou zeleninovou pánev, mrkev, rajčata, trocha vlastně fazolek, takový mix rozmarín jako bylinka z zahrádky. Teď si tam ještě hodím k tomu masu taky šedý rajčata a nějakou petrželku, aspoň trošku. No a tady je moje kuřecí maso. Já jsem si tam dávala ještě kopr jako koření, což úplně miluju. No a přeci to jenom trochu upravím. Ještě mám v lednici tady ten zbytek parmazánu, takže nahoru ještě přijde parmazán. A, no, takže tak nějak. Já vám přeju hezkou sobotu. Já už tady vařím. Dneska budeme mít takový dýňový menu. Rozhodla jsem se, že udělám dýňovou polívku. No a ještě budu se pokoušet o takový dýňový risotto. Ale to nevím, jestli ještě budu dělat, protože ta polívka bude dost hustá. Takže to ještě s otazníkem. Každopádně tady mám vytažené suroviny, které budu používat na takovou sobotní buchtu a já to potom budu brát i na návštěvu k babi, k dědovi. Takže jsem se rozhodla, že bych mohla něco tak už trošku i podzimního s jablíčkama udělat. No a budu potřebovat jablečný pyré. Já jsem nevím proč, ale načla jsem omylem takhle jedno a druhý. Takže tohle to nějak budu dávat dohromady a budu to spotřebovávat. Takže teď se dostávám k tomu, že potřebujeme jablečný pyré, jogurt, kokosový olej, javorový syrup nemám, takže budu dávat rýžový syrup, nebo dejte klidně med. Potom špetku vanilky, já tady mám tenhle extrakt, ovesné vločky, 2 jablíčka, potom přijdou úplně nahoru. Mletou skořici, kardamon nemám, který by tam byl super. Potom lžičku, prášku do pečiva, já mám tady ten bio bezfosfátový, oblíbený od Amylonu. Je teda bez lepku i špetku soli. No a chia semínka, ty budu míchat s vodou, nechám to odstát a potom budu dál pokračovat. Takže jsem zvědavá, tenhle recept dělám poprvé, takže vám to potom ukážu, jak to dopadlo. No a tady už se mi hezky dělá polívka, bude fakt hustá. Dala jsem tam i brambory a té dýně je tam opravdu dost, takže myslím si, že nás to zasytí. A taťku nemáme doma, takže myslím si, že by nám to stačilo. S holkama klidně jenom ta polívka, uvidíme. A zapomněla jsem zmínit, do receptu ještě patří mouka. V receptu je pohanková, s tou úplně nemám nejlepší zkušenosti, protože nikdo mě tady extra u nás nemá rád. Hlavně manžel to vždycky hned pozná, takže než zkazit koláč, nebo než aby to nikdo nejedl, tak radši použiju třeba špaldovou, ale může, myslím, být i rýžová. Já to určitě, pokud se to osvědčí ten recept, tak to příště zkusím třeba s rýžovou moukou. Teďka budu používat teda špaldovou. Těsto úplně nádherně voní, já jsem ho teďka přendala na plech a dělám jednou takový množství, protože ty ingredience tam byly jenom na malej plech, takže já vždycky dělám dvojnásobný množství, protože u nás se to docela rychle sní a ještě to vlastně povezu na návštěvu. No a tady už jsem si nakrájela jablíčka, který tam budu takhle vlastně skládat. To je tak nádherně v lese. Obluha vymetená. Teploučko. Musíme toho využít, Bůh ví, jak bude za týden. Paráda, sice ani jedna houba. Jo, chci najít aspoň malý košíček hub. No, nemůže se každý týden dařit, že jo. Tak bando, jdeme dál?
Minule to bylo lepší. Jsem objevila prvního praváka. Pojď tam. Jasně, už jdu, už to vypínám, že? Tak, máme asi dva praváky, což je úspěch, protože si myslím, že ten les je dneska i hodně suchý, nebo je hodně sucho. Ale i nějaký suchořiby babky, tak aspoň něco. Na jednu skleničku, kterou zavaříme zřejmě. Tak a teďka pomíle za klišťák, tak ještě chvilku a pomažem. Takže naštěstí nemáme houby, ale taky opravdický houby. Ty jsi mazlík. No, ty tady s náma celý den běháš. Taky miminko. Ty miminko. Taky miminičku, že? Holky, nechtěl taky chvilku vydechnout. Tato poslouchávě se trošku proběhl. To bylo dobrý. Tato poslouchávě se taky trošku proběhl. Jsem ještě ani nevydechla z města a už jsem s holkama na hřišti. Nenechali mě ani se napít pomalu. A akorát jsem byla v DM-ku koupit vodu, protože jsem ji měla nejblíž v té šantovce v Olomouci. A protože nám teče nějaká divná voda, takže radši jsem koupila. Nějakou kojeneckou vodu jsem drapla, první, co jsem viděla, nějakou litrovku, tu největší, co tam měli. A ještě jedny ty dobrý rýžový bezlepkový chipsy, dívám se za způvě. Bezlepkový chipsy za těch 50 korun, ty dobrý paprikový, no. Takže to jsem koupila. No a máme kolik? Nějak po 6. hodině. A kamoška mě teda vytáhla na dny Marien, takže jsem i potřebovala zajít do Alby. Chtěla jsem nějakou zase knížku, jak máme tu otrenskou tušku. No a stavovali jsme si ještě v Bambuli. Takže tam jsem kupovala ještě nějaký panenky. A za chvilku půjdem, protože se zvedá vítr a ono bude celkem brzo zima. Takže já se ještě těším, až si uvařím večer čaj. Teďka nám je noční, tak si dáme nějakou dobrou véču a uděláme si večerní pohodičku. Takže taková byla naše neděle, celkem akční, aktivní. Ale aspoň nám ten den rychle utekl. Já vám ještě chci ukázat tu buchtu, kterou jsem dělala o víkendu a je naprosto božská. Strašně dobrá, taková mokrá, vláčná a hrozně nám teda všem chutnala. Na to, jak třeba i babi s dědou moc buchty nemusí, tak snědli 3 kousky úplně na posezení, což mě udělalo velkou radost. Takže určitě si tento recept, já jsem si ho vlastně už teda napsala, ale určitě ho budu dělat častěji. Takže s klidným svědomím vám ho můžu doporučit. No a dneska máme teda pondělí 16. září, už se nám to zase přechýlilo spíš k říjnu. Už máme teda půlku září za sebou, což je fakt neuvěřitelný. A já jsem teda byla včera, no, moc jsem tam teda nechtěla, spíš kámoška mě vytáhla na dny Marien. My jsme chtěli vlastně jenom podívat se na dohračkářství, protože holky, nebo holky, Nelča bude mít 5 let a od kámošky dcera bude mít taky narozeniny koncem září, oni jsou skoro stejně. Takže jsme se chtěli podívat do Alby. Dneska budu vařit opět něco z dýně, už jsem si tady připravila takovou malinkatou a udělám zřejmě risotto, na který se taky chystám už hodně dlouho. Teďka jsem si to blbě přechytla. No a chystáme se teďka do Globusu, potřebuji koupit jenom pár ingrediencí, abych mohla udělat jeden recept. Tak a já vám v rychlosti přejedu nákup, co jsme se Sarinkou pořídili v Globusu. Cottage sýr, svačinku, to je takové tvarohové žervé. Já to mám hrozně moc ráda, vzala jsem teda jenom jedno. Klasický žervé, tady to globusácký, s pažitkou a s paprikou. Manželovi do práce tuhletu paštiku, která se mi líbila. Vypadala hodně dobře, takže vyzkoušíme s brusinkama za 45 korun. Dvakrát tady ty černé olivy, ty já úplně miluju, bez pecky. Tady mám nějaký maso, takže to asi jedno z toho dneska ještě upeču, protože to změní úplně pozdě, 11:30. Tak, mrkev,
ledový salát. Tvarůžky měly v akci, takže jsem vzala takhle dva kousky. Knedlík už jsme dlouho nekupovali a já se chystám na koprovou omáčku. Dovezl jsem si kopr čerstvej. A druhý den vždycky máme brambory, vždycky to měním. Jasminovou ryži, tady tu dvoukilovou měli za 69,90. Esíčka, tady ten krásný už zimní obal, se mi hrozně líbilo, takže za 20. Bílý jogurt, tady ten velký, mohla jsem vzít ještě jeden, ale příště. Olivový olej nesmí chybět, půl litro, asi za, já nevím, 80. Tady ty Matildy pro děti, ty mám asi úplně nejradši, co se týká takových těch dětských pribináčku a něco na ten způsob. Potom ajdám 45% a goudu a tady mám ještě vlastně nějakou šunku a to je asi všechno. Potom ještě hroznový víno a něco na záchod. Mám tady tenhle brev. No a tohleto mýdlo jsem koupila v Globus už asi po čtvrtý a je naprosto úžasný. Ta vůně mě hodně připomíná moje oblíbené mýdlo Aloe Vera od Balej z DMK a stojí 24,90, takže to jsme brali, to jsme potřebovali. No a myslím si, že je to úplně všechno. Ještě jsem vzala holkám klasický rohlíky, manželovi do práce takový celozrnný kajzerky. Chystám se zase pít z chleba, takže ten jsem nekupovala. No a ještě jsem si vlastně koupila takovej ten můj zdravější chleba, ten vám ukážu. Vzala jsem tentokrát Alnaturu, půl kila za 26,90. Žlutá. Výborně, ano. Ne, takový. Matýlek. Mhm. Ovečky. To už je ovečky. Všechny ovečky. A klavička, ty tata, maminka a šála. Miminko. Tak já jsem právě dokrájela zeleninu, dýně, mrkev, paprika a já si k tomu dneska dám kuskus. Dáme si to se sárinkou. Já to teďka opeču vlastně v troubě. A manžel tam má od čeliška krkovici, jak jsem kupovala v Globusu, ten tomu bude mít rýži. A já jsem si to maso včera dávala tak trošku, ale dneska na něho nemám chuť, takže dneska si dáme tuhle tu zeleninu. A já to teďka už jenom dokořením nějak bylinkama, dochutím to lahutkovým držím samozřejmě a olivovým olejem, jenom to tak mírně posolím. A je to prostě hrozně moc dobrý, hlavně ta dýně, na tu se těším vždycky nejvíc. A to, co zbyde vlastně na zítra, tak to nějak hodím do risotta, protože zítra chceme jít cesárinku do dětského centra. Vlastně od toho dubna nebo od května ta hrníčka nebyla, takže se tam chceme jít podívat. Takže ať máme zítra taky něco na oběd, ať se nemusím honit. Tak, já vám to musím ukázat rovnou z auta. Domácí cukety, všechno máme samozřejmě od dědy, od našeho farmáře, který je hrozně šikovný a všechno se mu takhle nádherně daří. Papriky, úplně teďka novinka, máme nový vlastně, protože jsme byli nadovolené, tak jsme si nemohli odvést, ale teďka už jsou tady, takže už jsme dneska ochutnávali, jsou vynikající, no prostě jak domácí. Nějaký jabka, hrušky, čerstvej kopr, úplně nádherně voňavej. Ten jsem tam dneska stříhala, projíždí auto. Cukety, vajíčka, no a tady máme mix dýní. Tady máme nějaký zavařený meruňky, nějakou čalamádu, zeleninu, další meruňky a hlavně ty dýně. A ořechy, ještě ořechy. Tak já tady zpracovávám kopr. Musím to zamrazit všechno. Tak, já ten kopr spu do všeho. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. Tak máme ráno 4 stupně a dneska je 19. září, takže už nám přituhuje. Včera úplně hrozně foukalo, sice bylo 15 stupňů, ale úplně studený severák.
Byla to snad na zimní bundu, no dneska to není moc lepší, ale už nefouká. Tak, já dneska budu dělat koprovou omáčku. Nače jsem dneska slibila, že ji vyzvednu po o, takže musím docela fosorovat, ať to všechno stíhám. A no, moc času není, nepůl deváté, jsem se dneska zdržela. Tak jdu na to, rychle makat. Mně dneska přišel tady ten balíček. Co balíček? Vlastně úplně obrovský balík, jako hrozně těžký. A poslala mi ho jedna moje sledovatelka, která mě chtěla poděkovat za to, jaký dělám videa a poslala mě nějaký věci. Já jsem si myslela, že mi bude posílat nějaký vzorečky a ona mi poslala úplně velký věci a jako strašně moc toho je, takže vám to teďka ukážu. Takže Martinko, děkuju moc, to jako vyrazila si mi dech, protože tam je snad všecko, jo. Tak, koukejte na to. Ona mi chtěla poslat hlavně tady tu značku, kterou jsem dřív neznala, Faberlic. A jsou tam teda nějaké věci, vzorečky a ještě nějaké věci navíc. No samozřejmě je tady, jak říkám, snad úplně všechno. I nějaké misky, věci pro holky. Mám tady i dopis, jsem na to zběžně koukala. A já jsem z toho fakt nadšená, jako tohleto mě vyrazilo dech, to jsem fakt absolutně nečekala. Dokonce i knížku tady mám. Dívejte, nádherný, originální jedle dárky, to je přesně pro mě to, co mám ráda. A je vidět, že na moje videa kouká, protože je tady opravdu všechno, co mám ráda, jo. Takže knížka krásná, potom nějaký barevný papíry, že to budu mít holky na tvoření. Nádherný. Pak tady mám čajík z DMK, dobrý večer, levandulový, meduňkový. Pak jsou tady masky Oriflame, Faberlic, a ještě jedna. Látková maska na obličej, výživa s makadamiovým olejem. Pak tady mám nějaké věci z Avonu, jo. Dívejte, to jsou plný balení výrobků. Jejda. Sprcháč z Oriflame, Faberlic sprchový gel, zubní pasta z Oriflame, tak to jsme snad nikdy neměli. Mám tady i rtěnku, dívejte. Ježiš, parfém. Sprchový, ne, to je tělový sprej. Z růží. Růže fialka. A to byl nějaký krém na ruce, myslím. Tonik čistící. Pak tady je maska na vlasy. Ty prďo. Toto je asi pro manžela, typuju. Sprchový gel pro pány. Tady mám katalog. Jestli máte nějaké zkušenosti s touto značkou, určitě mi to napište pod video, co jste zkoušeli, jak jste spokojeni. Další nějaký... Jo, a tady vlastně jsou přibalený vzorečky. Takže můžu ještě vyzkoušet další věci. Páni, no tak ještě další věci. Mám tady, dívejte na to, kino a bulgur. Já to mám všechno ráda, no. Leštící peeling na tělo, malina a bílá čokoláda. Ty prďo. To bude zubní pasta, podle mě. Aha. Mycí gel pro všechny typy pleti. No já tady toho mám snad na rok, ty věci. To jsem fakt nečekala, to mě úplně dostalo. Ještě jeden čaj od Millera. No tak to není možný, protože tam to je můj oblíbený obchod, kde chodím pro čaj, když jdu do Rakouska. Pane bože, tady je další, toto je hloubkový čistící pleťový gel. Planet Spa od Avonu. No a dívejte, já tady mám ještě misky, jo. Normálně těžký porcelánový misky, no tak to je úžasný teda. Holky tady mají medvídky, pak jsou tady ještě vzorečky. Krém na nohy, peeling na obličej, takový vzoreček, další krém na ruce. No a tady ještě jsou další misky. No a ještě tam je jedna. Takže já strašně moc děkuju. Marti, to teda jako, já nevím, co k tomu mám říct. Tak Martinka mi udělala fakt Vánoce. Normálně tomu se nedá říkat jinak. To je tolik dárků, to si vůbec nezasloužím. Fakt jsem strašně moc ráda, že něco můžu vyzkoušet, to určitě ano, ale je to strašně moc, takže moc krát děkuju. Vůbec nevím, co na to mám říct, já nemám slov. Mně došly slova. Moje láska.
vůbec neznám tady tu voní, takže taky ráda vyzkouším. Ještě jednou moc krát děkuju, Marti. Tak já jsem si to četla. Něco malého, tam mají i holčičky, modrý sprcháč pro manžela, aby nebrečel. Krásný den ti přeje, tvá věrná sledovatelka Martina. Jsem dojatá.